Během letoška začne v Praze hned několik dlouho chystaných stavebních rekonstrukcí. Podle vedení hlavního města má jít o největší stavební boom za celá desetiletí. Opravy čekají nádraží i veřejná prostranství. V metropoli je ale i několik plánovaných projektů, o kterých se stále debatuje. Třeba opoziční zastupitelé chtějí kvůli nim svolat mimořádnou schůzi. Jednou z takových oprav je například modernizace Libeňského mostu. Přestavba dopravního terminálu na Smíchově, rekonstrukce náměstí Jiřího z Poděbrad, Masarykova nádraží nebo Václavského náměstí. Příklady stavebních prací, které letos hlavní město zahájí. Součástí prací tady bude i nová tramvajová trať. Tramvaje se tak do horní části Václavského náměstí vrátí po víc než 40 letech. Náklady na projekt, který se připravuje už od roku 2005, jsou 1,2 miliardy korun a hotovo má být do 3 let. Dneska si můžete představit, že ta prostřední část zůstane nadále pěší, po krajích budou jezdit tramvaje, potom automobily a zásobování, cyklo a pěší. Co se týče investic, dostává se tak letos Praha k číslu 1/5 z celkového rozpočtu. Jeho schválení ale předcházelo podle slov politiků těžké vyjednávání. Takže nejtěžší je vždycky dohodnout, kolik se nám vlastně na investice podaří zachránit. Cílem skutečně byla ta 1/5, chybí tam pár desítek milionů do té 1/5, což není tak strašné. A další velká a dlouho plánovaná rekonstrukce Libeňského mostu. Začít nemá sice už letos, ale pokud bude vše podle plánu, tak příští rok. Debata o ní se ale povede mezi pražskými zastupiteli zřejmě už teď během ledna. Je vhodný ho prostě obnovit v té podobě, jak je. A o těch nákladech bude určitě ještě poměrně vysoká náročná debata. Většina té koalice tady 5 let o tom mluví, že chce rekonstruovat a nakonec vlastně z toho vzejde projekt, kde kromě části pilířů vlastně to bude úplně nový most, tak jestli tímhle tím způsobem přistupuje i k těm dalším investicím, tak mám takové otazníky. Téma chce probrat na mimořádném jednání opozice. Aktuálně proto sbírá podpisy. Redakce Andrea Grubnerová, ČSE.